Tohle video je trochu osobnějšího rázu, tak se když tak omlouvám, pokud vás tohle téma nebude moc zajímat. Chtěl bych říct svůj názor a důvody, proč mám vlastně šátek a proč dělám odhalovací videa, jako je třeba série Bez šátku. Ano, vím, že jsem o tom už někde mluvil, ale musíte brát potaz, že je to už hodně dávno a od té doby má mnohem víc odběratelů, kteří jsou zvyklí na let's playe, tagy, make-up tutoriály a tak je pro ně moje tvorba úplně něco jiného a tak nechápu smysl odhalování a obecně důvod, proč si obličej zakrývám šátkem. Takže proč nosím šátek? Odpověď je jednoduchá. Chci si zachovat soukromí. Nechci zažívat to, aby mě každý z dálky fotil, chtěl podpis, nebo mě sledoval až domů. A už vůbec nechci zažívat to, že by někdo psal lidem, co mě znají, aby mi něco vyřídili, nebo nadávali mé rodině a podobně. Mám rád svůj klid, mám rád svoje soukromí a proto je to momentálně to nejcennější, co mám, oproti ostatním youtuberům, kteří toho soukromí až tolik moc nemají. Ono je to popravdě o dost složitější. Já už se odhalil a chci a nechci se znovu odhalit. Ale jak brzo pochopíte, nebo alespoň ti chápavější to pochopí, celé je to úplně o něčem jiném. A zaříkávač lží byl jenom takový začátek toho všeho. Víte, když někdo vydrží 6 let čekat a pak se odhalí, jako já v roce 2014 v tom zaříkávači lží, není pro něho problém čekat další roky, aby mohl uskutečnit něco, co měl celou dobu v plánu. Jak se to vezme? Třeba série Bez šátku docela dost procvičí mysl a mozek a ukáže, jak moc umíte řešit hádanky a sám moc dobře vím, když se mi něco podaří vyřešit, jaký mám z toho ten úžasný pocit. A takový pocit skutečně nezažijete u sledování nějakého jiného videa. Plus ty poslední díly se snažím, aby lidé jen neseděli doma u počítače, ale aby šli hledat indicie ven do ulic. Tak moc nechápu to osočování, že je to trapné a další negativní věci, protože já opravdu vidím cvičení mozku a procházku venku jako dost pozitivní věci. Nemyslíte? Možná, že nezajímá, ale každý má chuť se k tomu vyjádřit a někdo se i zapojí a podle počtu komentářů a zpráv po každém videu Bez šátku soudím, že to zajímá ještě hodně lidí. Tak proč jim to kazit a proč jim bránit v tom mě odhalovat a mít z toho dobrý pocit? Proč? Kdybych vám to řekl, přišel bych o ten moment překvapení, který chystám. Ale hlavní plus vidím v tom, že to lidi baví. Ať už si o tom myslíte cokoliv, dává to možnost divákům se přímo zapojit do mojí tvorby. A to je další plus. A čím později to skončí, tím lépe. Nebo snad už je konec blíže, než si myslíte? Odhalování byla a je součást mojí tvorby už od začátku, kterou chci udržet i na současném kanále. Přeci jen tak mě lidé znají a díky tomu mě kdysi možná začali sledovat. Nikdy asi nenastane ten okamžik, že bych začal točit Bez šátku, protože to už bych prostě nebyl já. Takže pokud se někdy odhalím, nebo mě někdo z vás odhalí a řeknu konec, bude to i konec mojí tvorby. Ale pořád jsem v takovém stavu, že mě tvořit videa moc baví. I když to mnozí z vás berou už jenom jako takovou frázi a ve skutečnosti mě to vůbec nebaví a dělám to jenom pro peníze. Ach vy lidé, co nevěříte v pozitivní věci.